Dneska je každý druhý člověk na psychiku. Ať je mladý, starý, prostě ať mu je 18 let, chce si vzít život. Před 10 lety to nebylo. Holka jsem věštila za svačinu, jo. Jo, pozor. No tak se říká, ale co máš dobrý, jo? Chleba s paštikou. Je, ty vole, pojď, já ti vyvěštím. No tak pánbiček na nebi si to ani nepřeje. Jo. Protože on bude ten, kdo vezme takhle tu svíčku a takhle udělal. Ale já to udělat nemůžu. Já bych mu lezla do řemesla. Vítejte na lifey.cz v pořadu Na kafičko. Je to tady. Konečně nám končí ten rok 2023 a nastane ten určitě lepší rok 2024. Víte, mě vždycky zajímá, jako co mě čeká. Jo, já teda takhle ne vždycky na to věřím, ale pak jsou třeba horoskopy a nebo kartářky, kterým věřím. Tak a já mám jednu kartářku, která se trefila do mýho života, musím představit. Paní Jana Demeterová, vítejte. Já děkuju za pozvání, hrozně moc. Já moc děkuju, že jste přijela. My se vidíme po dlouhý době. Ano. Já jsem si totiž Janičku vyžádala, a to už je ale několik roků zpátky. Víte? To je takových 5-6 let. No. A tak jsem dostala od jedné televize nabídku, jako jestli se nechci s někým vidět, jako k narozeninám. A já říkám, jo, chci s paní Demeterovou, protože ona jak vykládá ty karty v televizi, tak mně přišlo, jako, že nejenže tak jako ví, o čem mluví, ale ještě jste hrozně vtipná, tak říkám, musím se s tou ženskou seznámit. A když jsem k vám přijela, vy jste mě řekla hrozně divné věci, kterým jsem nevěřila. Třeba o tom, že budu matka holčičky. To věděla. Děkuju. A vy jste velmi uznávaná kartářka. Jak se vám to stalo, Janičko? Stalo se to jako štěstí z nebe. Oslovila mě Prima. No počkejte, Prima vás oslovila, protože už jste karty vykládala. Ale ano. Jak vás to napadlo? Normální děti si hrajou na písku. Tak mě to napadlo tak. Já jsem vydala i knížku samozřejmě. Ty knížce to je napsané. Já jsem 7 letech chtěla být jeptiškou. To je dobrý zaměstnání. Ale to moje maminka nedovolila, protože plakala a chtěla jsem do toho chrámu. A v 10 letech jsem našla karty pod posteli. Jo. A začala jsem s těma kartama si hrát. Sekře jsem vyvěštila, že půjde ven, přijde domů a dostane. Aha. A ono se to stalo, ona přišla domů, dostala. Od té doby jsem věřila na karty. A pak jasně. Už jako 11 leta, 12, 13 leta a věkem už jsem chodila do kostela, prosila jsem Boha, jestli ten dár mám. A vždycky jsem věštila třeba tetám, když máma třeba šla na toaletu, tak jsem vždycky utíkala, teto udělej hromádku. Říkám, ty vole, ty půjdeš do nemocnice. A ona třeba přišla za 14 dní a říká, Arano, tvoje holka měla pravdu. Já jdu pak do nemocnice, ona pak ví. Aha. A pak už jsem věřila. Takže vlastně vás to nikdo neučil, Jani? Ne, nikdo. Vy jste si prostě hrála s kartama a takový ty vztahy mezi těma kartama vztahy jste si našla. Hlavně já jsem s kartama spala, já jsem je měla pod poštářem, modlila jsem se, prosila jsem Boha, že když Bůh dá vlastně někomu zlatý hlas, nemá ho každej, tak jsem věřila, že mi prostě ten dár dá. A dal. A dal. Takhle, je to trošku děsivý, jo? Protože je? Vy jste si asi mohla i vyložit na to, ne, co... Ne, sobě ne. Ne? Ne. Vůbec nikdy ne. Jste nevykládala? 15-16 roku jsem si klekla přímo v kostele a řekla jsem, že pokud mi dá ten dár a bude mi nejhůř, nikdy na sebe karty nepoužiju. Aha. Slib za slib. Takhle, ale zase taky pravda, že ono někdy vlastně to, co se děje nám, je to nejmenší. To, co se děje našim blízkým, je to horší. A na ty ano. Si ale třeba vyložit může. Ano, dělala jsem to. Třeba je to sestřenice, ségra, bratranec, ale ty to odmítám. Už na to nemám. Jo. Už na to fyzicky nemám, protože vidím věci, které vidět nechci a už to špatně snáším. Já furt přemýšlím. Mně tam nesedí ten kostel a ty karty. Co vám na to říkají faráři? Jako oni mám tom... 90-letýho faráře, aha. Mám i vlastně, jak mi žehná tomu, abych pomáhala lidem, klidně to tady můžu pustit nahlas, jak mi žehná pan farář, 90 letech. Jo, já takhle, já tomu věřím, ale obecně si myslím, že katolická církev to úplně nemá ráda, tady ty kšeftíky je, s kartama. Je. Jo, on je. On je... to je dobře, je lidský. On právě je.
Jo. A vidím tu panenku Marii na vašem krku, takže, takže to je... Takže mám panenku Marii od maminky, tuhletu, pak mám ještě jednu tady. Já jsem hodně věřící. Já, když jste u mě byla, no jo, tam jste to viděla je... všechno svatý. Malý jo. Chrám. Jo. Takže jako... To je pro mě největší talisman. Když se vrátím zpátky do těch 12 let, kam jste teda mířila? Co jste chtěla, aby z vás bylo? Teda po té jeptišce samozřejmě. No, už bejt tou kartářkou. Jo, to už prostě ta kartářka. Už jsem třeba jo. šla i do školy, holka jsem věštila za svačinu, jo. Jo, pozor. No taky se říká, ale co máš dobrý, jo? Chleba s paštikou. Je, ty vole, pojď, já ti vyvěštím, no. Tak. To dostala chleba s paštikou. No, ale pak jsi šla asi ještě někam, ne? Pak jsem se učila na zdrávku, jo, samozřejmě. Ajajaj. Všechno poselství, tohle je všechno poselství. Jeptiška, kartářka, sestřička je prostě poselství z hůry. Jenže to jsem fyzicky, psychicky nedala, protože srdíčko je velmi slabý, tak jsem zůstala u těch karat, no. Teď mi ještě řekněte, jaká je etika kartářek? Vy vidíte něco špatného? Vy to můžete říct? Nemůžete? Jak to je? Vidím varující karty, řeknu, že tam vidím opravdu varující karty a ty lidi dávají na sebe velký pozor, ale nikdy v životě bych si nedovolila někomu říct smrt. Nikdy v životě. A vidíte ji? Nevidím, chvála Bohu, protože já ji ani vidět nemůžu. Protože pán Biček na nebi si to ani nepřeje. Jo. Protože on bude ten, kdo vezme takhle tu svíčku a takhle udělal. Ale já to udělat nemůžu. Já bych mu lezla do řemesla. Jo, vy to máte takhle rozdělený. No ano. Aha. Takže tady máme, tady končí jedny pravomoci a tady začínají druhý. Jo, jo. Dobře, no a co když třeba k vám přijde někdo, kdo má velký problémy ve vztahu, nevím, manžel ho mlátí, no manželka ho mlátí, jako vy to vidíte a teďka, ale hele jo, a teďka... Tak sorry, ale... No jo, okay. Jo, to se může, to je, asi vidíte, nebo asi k vám chodí takovýhle lidi. No jo, ale jak s tím člověkem naložíte, když se k vám takhle opakovaně vrací a neřeší to? Máte třeba potřebu jim nějak jako pomoct? Tak já třeba řeknu, jako, že to nemají za potřeby, aby, já nevím, přijde ke mně ženská, která je týraná, že jo, mlácená. Uh-huh. Říkám, paní, teď život je krásnej. Není od vás, kdo mohl mlátit, to byla maminka a tatínek, ale vy si hledáte chlapa, aby vás hýčkal. Musíte si to uvědomit, jo. Z tohohle dobrý guláš nebude. Jo? Aha, jo. Z toho nemůže být dobrý guláš. No a guláš. Co, když ona s tím nic nedělá furt? Nedělá, chodí ke mně třeba 2, 3, 4 roky, no. A potom bum, ono odejde. Jo. Takže pro ně je to vlastně vyslobození. No to jo. To jsou žensky takový, že trpí třeba 10-15 let. No a vy tak jako působíte i jako možná jako psychoterapeutka, ne? U těch karet občas. No tak prvním řadě věštím. Jo. První řadě věštím, vyvěštím si všechno, co tam je. Podívám se, už vím prostě, co tam všechno má. No a pak už jdu do ní, že jo. Už jako do ní a trošku ji chci probrat. Jo, takhle, jo. Probrat, jo, odevřít oči, jo, a ukázat, že ten svět je hezčí. Jo, že nemusí takhle trpět. Proč? Jo. Jo? Je, no jasně. No a teďka vy řekněte, kolika procentní úspěch máte s kartičkama? Jak to těžko to... říct, jako já nevím, jako já. A tak dobře, takže dejme tomu 100%, ale já, občas ne, se chybka. Tak já řeknu takhle, 90% je pravdy. 90% je pravdy a to dám ruku do ohně. Jo. Ale nebudu říkat 100%. Ne, jasně, no. A i když ten člověk třeba k vám přijde, nevěří tomu a vlastně nechce se otevřít tý věřbě. Měla jsem takovýho týpka, no. Byl i dokonce v televizi tento týpek. Protože to bylo takový to kasino. Aha. A tak si dal takhle ruce, vidím to jak dneska, říká, tak povídej. Na to v životě nezapomenu. Jsem se na něj podívala, říkám, ty vole, tak já ti dám. Tak si říkám, se zakouřila rychle a prosila jsem jenom Boha, prostě ať mi ho víc odevře. Tak jsem začala, já se říkám, bože můj, vy jste dostal velký peníze, vy jste se dostal k velkým penězům. Na mě koukal, říká, ty paní Demetrová, prosím vás, dejte mi jednu cigaretu. Tak jsem mu ji dala, říkám, co se stalo. Já jsem vyhrál 6 milionů.
Říkám, prosím vás, nechoďte tam zpátky. Máte hrozně nebezpečné karty. Říkám, přijdete o všechno. Přijdete i o barák. A jednu věc si pamatujte. Budete v blázinci. Seděla tam blondýna, kamarádka. A on se začal smát, říká, to se nemůže stát, to ne. Já vám nelžu. Při 4 měsíce ten chlap dopadl opravdu v blázinci. Pardon. Vážně. Ne, vás se člověk trošku bojí, jako, ale... Ne, ale mě se bát nemusíte. Tak jako, a víte o tom, že by vás upálili? Třeba před pár set lety. Jo, to jo, vím, to jo. Vím. Zajímalo by mě, jak se mění vlastně ta klientela, která k vám chodí. Víte, jestli třeba před 10 lety se lidi zajímali a ptali na něco jiného, než se ptají teď. Dá určitě, se to říct? Určitě jo? Jo. Určitě jo. Před 10 lety nebyly takovýhle, jakoby... A teď to řeknu fakt, dneska je každý druhý člověk na psychiku. Ať je mladý, starý, prostě ať mu je 18 let, chce si vzít život. Před 10 lety to nebylo. Jo. To nebylo. Jo, chodili ke mně mladý kočičky, jo, který viděl, a jdeme to na televizi. Jo, přišli ke mně. Ale byly normální ty holky. Mm-hmm. Dneska každý bere prostě prášky. Jo. Každý. Tak asi málo pijeme, víte, že se možná pilo předtím víc. Ne, tak je to možný, ale... Ne, právě, jako, čím to je? Čím to je? Čím si myslíte vy, že to je? Já si myslím, že to je všechno tou dobou. Hlavně ty internety, ty počítače. Oni hodně moc čtou a tím, jak hodně čtou, tak debilčej prostě. Jo. Co takový to, hele, to za mě a předpokládám ani za vás nebylo, takový ty věci jako polyamorie a exkluzivní přátelství s benefitama a teď, oni to mají teďka všichni jako tak, nebo všichni ne, ale ta mladší generace to má tak jako jinak nadefinovaný, než jsme to měli my. No, co na to říkají karty? Jak to vidějí karty? Já se na to nekoukala, já se přiznám. Jo. A věříte, že to ani nechci vidět? Jo, takhle. Hele, jak se vlastně karty přizpůsobují tu moderní době? Protože já si úplně nejsem jistá, že třeba karty umějí homosexualitu jako takovou, jako že neuměj, prostě neuměj. To je ten největší u mě problém, že mě to pánbiček nedal. Jo, třeba někdo to má, že má ty, já nevím, obrázkový karty a asi to tam, ty brožurce je, ale mariášky, prostě ty jsou hrozně těžký číst, jo. Jo. A mně to pámiček nedal, protože pámiček, je to pravda, stvořil Adama a Evu. Jo. Pámiček nestvořil 2 ženy a 2 muže. Jo, takže jo, karty tak já... zatím, mariášky ale... si s tím zatím nevědí rady. Ne, teda. To v žádném případě, ale mám spoustu kluků, já je miluju, já vás prostě zdravím, kluci, já vás miluju. Já mám spoustu těchto těch kluků a prostě já jim fandím, ale když mi řekne, hele, Jani, Karel, Petr, jo, dobrý kluku, počkej, jdu na to, jo, dej mu zabrat, jo. Takže jako, nemám s tím problém, jasně. Nemám problém. Teďka mi ještě musí... Teď bych řekla, no. Že před 10 lety nebylo tolik na veřejnosti děvčat, že dneska Lucka má Petru, Monika má Terezu, jo. A teď bych řekla, poslední 2 roky, 3, se to tak rozjelo, že dneska opravdu už nejsou kluci na kluci, a jsou už holky na holky. Mm-hmm. A hodně se to rozrůstá. No a třeba ještě, když půjdeme ještě dál, ty karty vykládáte vlastně od 11, dá se říct, víte. No, tak helejte, tak jaký to bylo ještě od předtím? 10, no. Na co se ptali lidi? Víc třeba na peníze, než na vztahy? V 10 letech já jsem se neptala. Já jsem prostě vždycky prosila tetu, ať udělá hromádky a řekla jsem jim všechno, co tam vidím a utekla jsem rychle do pokoje. Jistota je jistota. Tak, no to by mě máma zbyla, to byla vařečka, to bylo trestný, to jo, se nesmělo. Ale maminka nechtěla. Ne, to bylo trestný. No je spoustu věcí trestných. No tohle bylo právě. Dobře, a maminka to uměla taky? Uměla, ale ona se nepřiznala. Takhle. Ona se nepřiznala, ona se jí přiznala. Až to nebylo trestný, tak teprve se jí přiznala. No tak vy to máte v rodině. Ano. A ještě někdo? Ještě babička nebo tak někdo? Moje dcera. Vaše dcera. No. A dělá to taky? Jako dělá, aktuálně. Ale ona je taková... Mě neučila se mi kartu ani jednu, v žádném případě. Ale
ona má jiný styl, než mám já. Aha, aha. Jo, já jedu. No jo, no, tak no, vy jste střela, no, to je kulomet, jako to jako těžko může být, jako někdo takový, že jo. Ta, no. Jako, Jani, to si přiznejme, jo. Já nevím, no, já no, jsem vám věštila, já nevím, vy no. To musíte vědět. No, dobře, ano, je to tak. Tak počkejte, ještě k těm kartám. Co všechno umí říct? Minulost, současnost, budoucnost a dokdy budoucnost? Záleží, jak chce člověk. Jestli chce do 5 let, do 2 roku, do 3 let. Až takhle? 50? Co 50? Co bude za 50 let? No to ne, to ne, to ne. To je velký. To je velký? To je hrozně dlouhá budoucnost a... Veďte. To hodně vysiluje, to bych si ani netroufla. A je to tak, protože se říká, osud nám dal karty, ale hrajeme už my. Je to tak, že nějakým způsobem to třeba můžete mě varovat, můžu to nějak ovlivnit? A nebo je tam něco prostě, když vás někdo říká varovat, karmicky daný? Ne. Když vás budu varovat, řeknu paní Miluško, neberte tu práci. Mm-hmm. Nebudete tam spokojená. A cítím tam špatný lidi. Jo. A vy řeknete, a já tam jdu. Jo. A najednou to přijde a řeknete, sakra, a zase měla pravdu. Takže tak, no. Máme ten konec roku. Tak, co by nám taková zkušená kartářka jako vy poradila, abychom si to tak, já nevím, něco vyčistili, nějak dobře začali? On ten rok 23 byl takovej zvláštní, veďte. Byl hodně emoční. Řekla bych, že hodně lidí přišli, jakoby vodost lidí, a co to mladý, a co to v starším věku, ale docela i dost mladý, jo. Takže to byl takový krutej rok, což bych řekla, že je krutej rok i v tom, že lidi nejsou pokorní. Je velký zlo, obrovský. Jo. Pokorný ve smyslu, že jsme málo vděční, nebo... Za všechno málo vděční, prostě neznají pokoru, prostě, nevím, prostě, já to třeba vidím na tom TikToku, jo, já mám TikTok, jako jo. Ale prostě, jako, tam přijde mladá kočička a napíše mi, jako, nazdar, čau, jo, tak jako, tam není ta pokora. Jo, takhle. Tak by bylo hezky takový krásný den, paní Demetrová, jo. Tam je ta pokora taková, jo, ale dneska to už není. Na TikToku to se nestíhá, Janí. No nestíhá, tam to je. No přesně, tam to frčí. Vy vykládáte karty i na TikToku? No jo. To vy jste hustá, ale jako. Já na TikTok neumím jako ovládat, no, tak vy si tam vykládáte karty. No helejte, tak jo, tak má kartářka nějaký jako rituály ohledně ukončení jednoho roku a až správného nakročení do nového? Tak na nového roku by si měli všechny vyčistit hlavu, uvědomit si jednu věc, že můžete mít zámek, hrad, šperky, já miluju teda šperky, ale tyhle ty šperky mi nezachrání život. Když je Silvestr, tak na Silvestru se pije, chlastá, že jo? No. Silvestr, že jo? Ale po půlnoci byste si měli dát všechny do umyvadla vodu, spoustu minců ušetřete. 10 korun, 5 koruny schovávejte. Hoďte to do ty vody a krásně se v tom umejte ruce. A mejte si tam 5 minut ruce. Mm-hmm. Přinášíte si velkou hojnost na rok 2020. Ale neříkejte, jo, takže... A to je hezká rada, na to jsme jeho vlastně taky všichni čekali, vidíte. Takže to není kartářská tradice, ale třeba romská, dá se to tak říct? Je to po romsky. Je to... No ale... To je v pořádku, tak to my uděláme, děkujeme za radu. No a to se právě chci zeptat, jestli vy vlastně můžete se v těch kartách dívat i na takové ty věci, jako jak třeba dlouho bude trvat vláda pana Fialy. Ježiš. Se teďka moc nedařilo, vidíte, té vládě. Já to s ní vypadalo líp. A já vím, ale já to Fialu jako... Na Fialu nechceme se dívat v Fialově? Nevím, negativa ne, jo. Není dobrá. Tak jenom nám řekněte, jestli vydrží do konce roku 2024. Fiala, jo? No. Jsou to nové kartičky. No, myslím si, že to má 50 na 50, jo? Protože tam se na něj chystá spoustu lidí. Ale to nejsou lidi zvenku. To bych řekla, že to jsou vyšší jakoby... už je to být Babiš a další jeho spolek, jo? Takže je to 50 na 50, ale Fiala se drží jak liště, no. On to mi ho dobře okecá, no. Takže on to vydrží. Jo, ještě jo. Něco vydrží. No. Ale víte, co je nejhorší, že tady lidi mu ještě zobou.
Lidi jsou ještě hloupí. Jo. Lidi mu ještě zobou. Bude jiný prezident. Nebude to ten rok 2024, ale já pevně věřím, že bude. Nebude to hned, na to se ještě počkáme. Ano? A bude to někdo, koho už známe, anebo se nám objeví tady nějaký nový člověk, který se stane premiérem? Já bych řekla podle karet, že to bude nějaký mladší muž. Takže to nevypadá na pana Babiše? To Babiše... Já nevím, dokdy je muž mladší a od kdy je starší? Tak jako mladší může být 50, že jo? Mně se to tak mění, víte, mě třeba ve 20 mě přišli jako strašně starý třicátníci a teď mě přijde jako 50 vlastně. Tak Babiš má 90% šanci. 90. Vidíte. No, tak dobře. Tak Babiši, 90%. Jenže mu dám to trošku zdravotní problémy, Babišovi. Aha. Jo, takže tam potom by se někdo uplatnil, ale byl by mladší než Babiš. Jo. Jo. To víte, už mě napadá i taková ta otázka, nevím, jestli to můžeme otvírat, protože to je dost negativní, ale prostě ty konflikty dva, které jsou poměrně dost závažní, ať už je to Ukrajina nebo Izrael, máme šanci, že to skončí v příštím roce? Teď jste mi šála na srdce, protože já miluju hrozně Egypt. Mm-hmm. Já lítám hrozně do Egyptu. Miluji jejich energii, prostě miluju tam tu pokornost. Za jeden dolar by vám snesli modrý z nebe. Není to o tom, ale je tam prostě ta láska. Mm-hmm. A ta láska nám tady chybí v Čechách. Ale teď asi do Egypta nepoletíte, ne? Na dovolenou. No, kdybych tam letěla, tak už tam rovnou můžu zůstat. A není to nebezpečný letět do Egypta? Je to nebezpečný, nepoletím. Jo. Nepoletím. Takže jdeme na to. Na tu válku, jo. Mm. Že se to potáhne. Potáhne. Ne. Mě nechtějí ustoupit. Ne. Ono to skončí. Skončí to, ale nebude to hned. Hned to nebude. Jo. Mm-mm. Ale skončí to. Tady je konec. Tady ještě teprve začali. Jo. Tak ale není to tak, že skončí celý svět. Nemusíme se bát, že teda tady jo, nám sem... Jo, počkejte, jestli půjdeme na párky. To je hezký termín mít na párky. Tak jo, to já to říkám jako... na TikToku, jako, oni jsou na to zvykli. Aha. Takže říkám, hala děvčata, už mě štvou, padejte všechny na párky. Jo. Tak oni už to akorát teď teda, ježiši, když řeknete už, kde jsme mluvit dál, tak je to jasný párek. Já vás prostě miluji. Já vás miluji jako herečku. Já se trošku tak jdeme na to, no. Skončí náš svět. Wow, neskončí, Bože oko. Já ti děkuju, pane Bože, děkuji ti moc. Jo. Tak to musím... Víte, taky jste se trošku bála. Bála, že jo? Bála. Já proto jsem políbila panenku Marii. Ne, něco maličkého tady může přijít, nějaká katastrofa, něco může přijít, ať je to cokoliv, jo? Může být i malý zemětřesení, může, ale... Chvála Bohu, ne. Hele, ty karty musíte třeba nějak čistit? Nebo sebe nějak čistit? To je moje tajemství. A jo. Žádná čarodějka neřekne nic takový, jo? Dobře. Ale a to mi řekněte, vypínáte tu hlavu, když třeba k vám přijde někdo fakt s tragickým osudem, víte, že prožívá něco špatného, že se to moc jako nezlepší, jsou tam nemocní děti a tak, jako jo, fakt hrůzy. Jak se toho zbavujete? No, je to hrozně těžké, asi se hodně vybrečím. Jo? Hodně se vybrečím, jdu do kouta, vybrečím se, pak si pustím hudbu. Mm-hmm. No a pak začnu na sobě pracovat. Jo, jo, že prostě to člověka zasáhne. Zasáhne moc. Já se říkám, že musí být jako těžký to odosobnění. Jako... Je to těžké. Dobře, můžeme se podívat na někoho ze show businessu třeba ještě? Tak... Na koho? No, tak třeba jako nejsledovanější rozvod, rozchod Agáta Hanichová a pan Soukup. Takhle nebudu se ptát, jestli se k sobě vrátí, i když mrkněte se, jestli se k sobě vrátí. A Soukup mi ještě potom nandá. To ne, neptáme se na něj, ptáme se, jestli se k sobě vrátí, to je všechno. Agáta, počkejte, to je Žilkovi dcera, ne? No. Jo, tak paní Žilkou taky znám. No, a taky jsem mi viděla, no. A oni to mají malou holčičku a teď si tak a jako... A Soukup, není to ten blondiák? No, má Barandov, to je tenhle ten. Teda měl, já nevím, jestli vlastně ještě tu televizi Barandov má. Aha. Jo, a to ty karty vědí. No, jako šanci mají. Jo? Takhle, šanci mají, ale malou. Jo. Malou. Já bych řekla, že Agáta...
Ona není špatná. Ne. Ona je srdečná. Aha. Ale ona je tvrdohlava. A tím, jak je tvrdohlava, tak ona mu něco nedokáže odpustit. On má vysoký ego. Ne, má, tomu nevěříme nikdo. Má vysoký karty. Aha. Ego neznamená, jako, že je arrogantní. On není arrogantní. Jemu se začalo dařit. Je vejš. Jo. Jo, no, má není... tam hodně kulí teda, ale kluk. No. Co? Nic, dobrý. Koukám. Co tam má? Kulet. Ne, to nekoukejte. Ne, dobře. Prostě je tady zvýšená karta. Jo? Aha, je to jako ego, jako něčeho dosah. Jo. Je na to pyšnej, je rád. Jo. Je rád, že už není na ty malý židle, ale na vyšší židle. Jasně. Chápete? Jo, chápu. Tak to myslím. No. Jo, finance, peníze dělat umí. Ale je to člověk, který dost věcí skrývá sobě. Nerád o tom mluví, nerád se nikomu svěřuje. Mm. Ano? Jo. Oni srdce má. Ale řeknu to takhle, tyhle dva lidi, pokud by se vrátili k sobě, aha, tak by si museli dát velký pravidla a museli by se hodně respektovat. Jo. Což tam nebylo. Dobře, no, tak on každý si najde někoho jiného, to bude úplně... No, já jsem neřekla, to jste řekla. No, vy. Přesně, a to do, jako jo, a to jsou, to je moje fantazírování, já, to se já, vůbec já, právě nepočítá. Já mám damu, víte, co tam... My se akorát učíme hrát, to já, vy uvidíte do budoucnosti. Já. No heleďte, no a teďka takový zajímavý pár, já nevím, jestli znáte, Vémolovi, znáte je? On je takový běc, teďka mu odvezli několik lvů a tygrů a ona je jeho manželka, má s ní dvě děti a tak nějak tam byly docela jako problémy a nejdřív odešel jeden a pak odešel druhý a teďka jsou tak jako spolu. Myslíte, že budou mít další děťátko? My se bavíme o nějaký pár. Aha. Jemu je kolik? Jemu je asi 35 a jí taky tak nějak. Jako a jsou... nežijou spolu. Žijou spolu, žijou. Už jo zase. Oni tak občas mají takový, jakože... No, moc se tomu nežena. Jako chtěla by, ono to je takový jo, ne, jo, ne, jo, je to tam střídavý. Ale plodnost má krásnou, ona může mít děti, ona může mít klidně 10. No, vidíte, paní. Může rodit. No. Může rodit. Jo. A teď jde jenom o něj teda, jo? Jestli... Tam jde o něj, protože no. On nemá čas, on furt honí peníze. Se líbí. Mluvíte o někom, koho vůbec neznáte. No. Ale přitom říkáte věci, které si spoustu lidí myslí. To je zajímavý, to je dobrý. Ale jo, je to tady, je snaživej. Je? Je pracovitý, je snaživej. Kdybych viděla, že je línej. Roztažený, tak to tam řeknu. Mm-hmm. Není to tam. Jo. Prostě je za něco zodpovědný tohle ten člověk, jo. Je srdečný, umí pohladit, umí tam dát tu lásku, jo. Mm-hmm. Ale hlejte se, to mám by čemu dal vysoký rozum. Pokud mi má přijít další dítě, tak tam prostě musí být jakoby to zázemí, to bezpečí. Mm-hmm. Jo. No jasně, takže on to musí teďka jako připravit teda, jo. To připravit. Jo, to a on to připraví. Jo. Dobře. Jak se mají ty jeho zvířata, nevíte? Jo. Jak se dali zvířata? Nic, to byla otázka navíc. Je to fascinující, co děláte s těma kartama. A vy jste vůbec fascinující žena. Jo. Děkuju, že jsem se s váma zase mohla vidět, Janičko. No, pro mě je to velká čest. A... Když jsem jela cestou, tak jsem si říkala, musím sehnat pro vás anděla. Ale anděl nebyl. Představte si, že jsem nikdy nesehnala anděla. A zastavila jsem někde, kde jsem si řekla, pane Bože, tohle to ta ženská bude v životě potřebovat. Vy mě těsíte. Napínám. Zřejmě tomu, že ani nevím, že jste včera měla narozeniny. A zřejmě tomu, že opravdu něco z hůry mám, tak vám něco předám. To máte k narozeninám. Opatrujte to jako oko hlavě. Modrá růže. Proč modrá růže? No. Protože modrá růže dává obrovskou sílu. Mm-hmm. Si nedokážete představit, co ty růži je, jaká síla. A když vám bude nejhůř, podržte si to takhle. Tak. Nebo si to podevřete. Ona vám nezvadná. Jani, já vám děkuju. To máte ode mě. Tam prostě to je pro vás. Ta na vás tam čekala. Vy totiž nevíte, že...
můj tatínek, který je na párcích už, tak miloval modrý růže. A byla poslední. To mi věřte. No proč ženská, co mi to děláte? Já jsem prostě čarodějnice, já to nemůžu. Takže vážení, já vám chci popřát, abyste si užili šťastný nový rok. Oslavte ten minulej, rozlučte se hezky s minulým rokem. Janička vám poradila, jak vykročte dobře do toho nového roku. Určitě. A hezký čas vám přejeme. Bylo mi ctí i potěšením. Mě taky. Jana Deméterová. Děkuju moc, mějte se krásně, diváci. A polepšete se, mějte se rádi. A děkujte každý den, za každý zdravíčko. Moc si to přeju z celého srdce.